Jak začneme? Nevím, jak začneme. Čauky lidi. Ahoj. Takže, tak 3 jméno. Čauky lidi. Takže ahoj, zdravíme vás u dnešního videa. A v dnešním videu budeme dělat něco velmi zajímavého. Velice zajímavé. Velice. Zkuste uhodnout, co to bude. Přesně tak. Bude to vyrábění slizů asi po 5 nebo 4 letech. Takže Co do toho jdeme pustit? budeme zpátky v naší slime éře. Přesně, protože slime éra byla jedna z těch nejlepších a dala bych cokoliv za to, aby se to vrátilo. Takže dneska si to připomeneme aspoň v tomto videu tím, že si vyrobíme slizy tady z toho slime kitu. DIY. DIY, jo. DIY slime kitu. Můžeme jít na to. Tady tenhle balíček, prosím vás, s touto domácí sadou na výrobu slizů má Anežka doma už od roku 2020. Takže ano, je to starý, doufám, že to ještě nějak bude fungovat. Jo, je to starý. Měl by to být 2 ještě. Chceš modrý nebo růžový? Růžový. Jasně, tak já si vezmu modrý. Modrá je stejně tvar fakle. Přesně tak. Tak jo, můžeme to použít. Jak dřív jako ASMR, jo? Počkat. Tak jo. Už to je strašně ASMR. Tak, tady v tom DIY slime kitu se nachází takovejhle divnej prášek, jo, pro mě růžový, pro Anežku modrej. A taková chobotnička rostová, Já tam budu mít taky nějaký která se do toho podle obrázku hodí a prostě si zpětky. Já mám velrybu. Jo. Takhle vypadají ty věci, co tam byly. Jo. Přesně. Já to možná nějak takhle Ty jste náš stojánek. Dobře, já to dám k tobě, aby se natáčelo aspoň jedno, aspoň trochu dobře. Tak jo. Jestli to nevadí. Jo, dostaneme tady jenom obsah. Jenom takhle obsah. Použití. Před každým použitím a po každém použití výrobku si důkladně umýjte ruce, dobrý, to asi nemusíme číst, a chápeme to všichni. Dostaneme se rovnou k výrobě slizu. Takže za prvé otevřete kelímek. Za druhé naplňte kelímek až po první značku 1A do vodou Obrázek B. Obrázek B. Jo, dobrý, to už jsem viděla. Jde na začátku. Dobře. Naplňte. Jo, vodou. No, Takže jo, tady je ten se do toho má dát voda. Tak my jdeme asi rovnou na to, ne? Jo, přesně tak. My už jsme tady, ale ono je to fakt plný až jakože po okraj a... No, takže jsme se s Anežkou začali myslet, že to dopadne jako pěkný trash, protože si myslím, že z toho nevznikne nic dobrýho, jako když je to naplněný vodou až tady po to. 100 let starý prášek. Takhle přímo po tu značku. No jo. Takže další věc je vyprázdněte obsah sáčku s barvou 3 do kelímku obrázek C. což to je ta barva. To je tohle. No. No, ale protože to se asi stačilo to natrhnout, ale Aha. nevadí. A tak lepší, když máme větší otvor asi. Ale nebude toho fakt jako moc. Ten prášek je hustý. To je růžový písek. Dobře, tak to nevypadá úplně lákavě. Tak to vypadá. No, jako vábný to úplně není. Nás to bojí. Dobře, další část je. Podle přání přidejte obsah sáčku s dekorací. Tak a ještě se bojíš všeho, ty se bojíš i kurývku. Ale já se jich taky trochu bojím. Jako, že některý vypadaly dost, že by mě dokázali jako i napadnout. Napadnout, no. Tak a dále tam vysypeme naše třpičky.
Ale podle přání. Podle přání? Ano, takže kolik chceš? No jasně. Mně se to vysypalo vedle. Oh. Podle mého gusta tam vysypou úplně všichni. Koukej se, já jsem to vysypala úplně vedle. Oh. Tím nosem jsem to vysypala. Kámo, nechce to něco na míchání? Počkej, co je další část návrhu? Uzavřete kelímek a cca 30 sekund s ním třepejte, Aby došlo k promísení obsahu. Takže po cca 1 minutě s ním znovu cca 30 sekund důkladně třepejte. Tak jo. Zajímavé. Zavíráme. Nechci, abys to nějak to jako... Počkej, já jsem možná dojdu pro vlhký brousek, aby ty třpětky nebyly všude. Tady můžeš ukázat na kameru, jak to vyrábí. Tak, koukejte se lidi. Já už jsem to jako zavřela a už se mi to tam pomalu to, já už s tím asi možná začnu šejko. Sice to budu mít dřív než Aneška, ale... Wow, mě už se to... lidi, to jste měli vidět. Jako, ale vypadá to, že z toho strašně bude taková vodová konzistence, že já si vůbec neumím představit, že by z toho mohl být sliz. No ale jakože... Nevím, vidím. Těch třpětek je až moc. Je, a mě... To je dobrý. Jo? Jo. Tam prostě něco plavé tak nějak. Divně trochu. A teď já začnu teda klepat asi. Lidi, look at this. No tak možná ne. Na to 100 minutu. Jo. A tak já to zkusím ještě jednou. No, vypadá to líp. A ne. Jako mně se to zlepšilo možná. Jsem se na to ještě koukala. A pořád se mi to ještě hrozně lepí, víš. Wow. No, to jsem asi neměla dělat tohle, co? Nevím, já to ještě možná protřepu nějak. Guys. To je skvělý. A než koukej, mě už to. Jako sice se trošku lepí, jo, ale... To jo, ale ono už je to fakt jako... Já to mám nějakou hrudku divnou, takovou jako žohana tvrdou. Fakt, já ale taky, jak to mám víc. Já bych chtěla nějakou podložku, abych to jako vykydla, už s tím začala nějak pracovat. Jo, podložku, no. Tak tu jsem nepřinesla. Čekej. Dobrý, musíme rychle, jinak nám to nepobere. Tak mi dojde místo na kameře. Já to mám strašně divný ty hrudky, to je prostě...
Já si myslím, že to můžu vyndat jako. No to já tam ještě teďka dosypu tu sodu. Ale nechci. Jsem na to už ready. Trochu. Jsi ready. Tak jo. Wow. No. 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 No jako... Jako? Ten můj tam má furt divný hrudky, že jo? Taky. Hele, nenasypeš mi na to maličko sody, když ti tam takhle? A ten tvůj je na to blíž. Je tam hrozný hrudky a hrozně to lepíte. Ten můj už tolik ne, už se stává víc slizovým. Tak musím tam promatlat tu sodu. A ty hrudky tam teda jsou docela hrozný, no. To mě taky vadí. Tak nevadí, tak my to nějak promatláme teďka. Takže nakonec to dopadlo takhle. I'm unstoppable. Jo, takhle, koukejte guys. Zadám tady do toho. Je to docela dost se Kámo, to je trhá. prdící sliz. No shit. Docela dost se trhá a je takovej... To byl sliz. No, takže dopadl takhle. Není to nic bezvadného, ale není to zas tak hrozný. Kámo, to už je srdce. No a tímto jsme se dostali ke konci našeho videa, takže my bychom... Hej, kdo to udělal lepší? Počkej. Počkej. Tady to bude bombex, jo. Takže my bychom vám chtěli vzkázat, že jestli se vám video líbilo, tak nám dejte like, po případě odběr. Můžete nám napsat nějaký komentář, hezký. A pokud chcete, aby jsme udělali ještě nějaké další video se slizem, nebo nějaké jiné video, tak nám můžete napsat do komentářů. Tak. A my se s vámi loučíme a uvidíme se příště. Ahoj! Ahoj!